Dámy a pánové, vítejte u největšího CS2 kvízu v České republice. Kdyby za podvod. Výborně, super podvod. No, no, to se bude hrstat, jako pane. Jsi taky podplacenej. Abych uklízel to úplně, kdyby měl. Moje jméno je Vojtěch Richie Bauer, jsem dnes v roli moderátora. Máme tady dva týmy, naše Counter-Strike hráče a naše influencery. Ano! Influencery! Není nic potřeba vysvětlovat, jdeme rovnou na to. Jste připraveni? Ano. Chci slyšet? Ano! Dobře, z jaké mapy je tento obrázek? A teď vám ho teprve ukážu. Inferno. Over. Ne? Raz, dva, Inferno. Jste si jistý? Ano. Je to Inferno a tým influencerů získává první bod. Otázka, hashtag 2. Jaká je rychlost pohybu při držení zbraně Glock? Ty nevím, vole, 100% něco dělá. 1, 240. Takže jaký váš ty? Řekně, pane, 220 je málo. 245. Pane, 245. Ty jsi taky, ty vole. Je to zvláštní, ale tým influencerů ví o CS-ku víc než profesionální hráči. Otázka číslo 3. Na řadě Forcy versus Botman. Kdyby se na to neměli koukat, abych jim to měl prostě přečíst, vole. To je problém. Vy nekoukejte, vole, vyčumte na zvonek. Máte zákaz, vole. Já to prostě musím přečíst, vole. Otázka číslo 3. Wow! Dobrý. On to viděl. Otázka číslo 3. Neviděl. Kolik vás to nebyl na pití nože? Dobře. Jsem to ještě jedině položil. Dobře, ale... Podladně, jako tak se. Jako podvod. Jakoby za podvod. Výborně, super podvod. Je to správně. Tak nebylo řečeno, prostě... Uznávám to. Jsi taky podplacenej. Otázka číslo 4. Jak dlouho hoří Molotov? Vítek byl první. Já nevím. 6. Je to špatně. 9. Je to 5. Rozhodněte se mezi sebou. 8. 7, 8, 9. Odpověď. 1, 2, 3, 5. To je 5. Jako sorry, jak jeho, nejde jeho. 1, 2, 3, 5. 7. Je to správně. Kámo! Kámo! Tak to už nevím. Influenceři si užívají, že mají třetí bod. Bohužel hráčům Counter-Strike zatím do smíchu není. Otázka číslo 5. Na kterém městě je naplánovaný první CS2 Major? 1. Kopenhaga. 2. 3. Jasné, český název, to prosíme. No jak český název? Ano, český název. Máš 5 vteřin odpovědi český název. To už uteklo. Proč to já to tady nedělám sám český? No, já tady určuju pravdu, ale to český. Můžu konec. Kodaň. Kodaň. Máš ty. Tak to máme půl bodu a každý. Ano, jednoduchý. Půl bodu každé. Půl bodu každé. Je tam zastanou, Kodaň černý. To má bílý a černý, nemůžu s tím nic udělat. Forsy, minulý to se ti moc nepoved, doufám. To jsou ty taktiky, se načnou. Pardon, tak to se stříne. Ne. Botmene, minulý duel se ti moc nepoved. Nechal jsem ho. Dobře, jdeme na to. U které mapy v aktivním map poolu není uvedený jako tvůrce Valve? Dobrý, ale to nevíme. 3, 4, 5. Nuke. Nuk to není. Anubis. Ancient ne, Anubis je taky o tom. Anubis. Jste dohodlí v týmu? Ano. Je to Anubis a tým influencerů získá. Tak hlavně si něco říká, ale děkuji. Pardon, CSkařů. Nebo nějakým, že říct to normálně klidně. Já bych uklidil z toho úplně, kdyby má. Jak se jmenuje tato mapa? Zatím je. 3, 2, 1, právě ji odhaluju. Tak. Už to musíte, vypálit. Bombe první, ne? Bombe první, ne? Jenom nějaký Aztek, vole. Ne. Tak musíte odpovědět. Shooting Ace. Short Ancient. Ani jedno to není, takže máte šanci. Ancient. Ancient to není. To znamená, stříháte si. Jsem si kámo, že ty papír teď? Jo. Jo. Porazíš. Raz, dva, tři, teď. Kámo, nůžky papír teď? To mi dělá Aztek. Jak raz, dva, to jsem náš papír. To tak
jako by se chtěl sdělat, je to mapa. A ta je... Šut? A kde, vole, jako... No, to se vymyslel, jako pane. Otázka číslo 8. Kdo vyhrá první CSGO Major? Hej. Au, au. On mi tam přitoj. Jedna. Dva. Nevím. Ninja je počal, sami. Fanatik to byli. To je správně. Další otázka s číslem 9. Z jaké mapy je tento obrázek? Vítku, klikni jen tak, ty to budeš vědět, vole. Nech to. A to je fosil, ale. To je jedna moje klot, vole. Nekoukal jsem, kdo byl první. My máme? Já nevím, kdo má. Máme? Ještě jednou. My máme. Ještě jednou, tři, dva, na ten. Dělej! Zbáč jedno! Zbáč jedno! Já musím. Je to Anubis. Je to Anubis. Stává se na 10. otázku a pokud se nepletu, je to polovina. Ve které v roce vyšlo CSGO. Ale když on to nebyl čas. Já jsem to tak si to mám. Já nevím, kdo má teda odpůjde. Mimo, že hodně dáš první. Já víc, no. Tak odpůjde. Řekni si. Platí zima. Je to správně. Mlachý, no. Blízku, ty seš fakt. Kámo, já jsem to klid předtím, jestli to vyšlo. Ale tak ty to taky tam ukážeš, než to přečteš. Otázka číslo 11. Jaký kód zadávají teroristé při plentování. 7, 3, 5, 6, 0, 8. Je to správně a dostáváte bod. Otázka číslo 12. Vyhrál mistrovství České republice v roce 2014. 5 vteřin. Neofight, Marta. To už bylo pohledat výtku. Je to Neofight. Otázka číslo 13. Která zbraň má největší průraznost armoru? 5 sekund. Eka, odpovídejte. Ne, vole. Dobrý, odpovídá druhý tým. Já už jsme odpověděli. A co jste odpověděli? Farsionku. Tak je to špatně. Ty vole, já si myslím, že... Tak vypo. Je to taky špatně, můžete si střihnout. Ne, gala, tak... odpověď je... Dobře, ne, počím. 95. Co? Cože? To je SMGčko. Na 95, vole. Kámen, nůžky, papír, teď. Dino! To se nůžky, kámo. Ty vole, já tě čtu, kámo. Tak to tam, kámo, nepiš 95, ale napiš, co má největší průraznost. Napiš tam, že mě to pak na Plzně. Otázka číslo 14. Ruce za zád. Kolik doláčů získáte za zabití? Děláš. Zeuse. Ty vole. To se mě zajebal. Fakt? Jo. Dělá pesionka. 100? Tam mám 75, 90. Tak mi 100. Kámo, rychle 100? 5 vteřin. Je to špatně. 0 je to. Kámo, vy jste. 0. 0 je to. A je to 0. Kámo, vy jste fakt. Je to 0. Ty jsem vás poslouchal. Otázka číslo 15. Counter-Strike byla původně modifikace do jaké hry? A? Se Force byl první? Přesně tak. Pane, kámo, ty jsi pomalý jak želvák, ty vole, ty tam, kámo. Kdyby to tady bylo férový, tak už mám 4 body. Otázka číslo 16. V jakém roce byl do hry přidán R8 revolver? 2018. To je špatně. 2019. Kámo, to znamená. 2019 to je, ne? Je to 15. Tehdy se domluvte, jaká je to odpověď, a pak mi odpověď. Kolik jsi říkal? 2020, teda. No. Tak je to špatně. Takže se můžete střihnout. Dva, protože správná odpověď je 2015. Raz, dva, tři, teď. Otázka číslo 17. Kolik stojí tento nákup? Automaticky máme za automaticky. Kolik stojí tenhle nákup, co se rovná, že to je který? Vy jste to měli taky, takže tak máme automatické odpověď. Já si pomalý odpověď. Nákup vás nechám přečíst. No. Kolik stojí nákup, tak si to spočítejte. 1400, 300. Co? Nikdo nekliká, jste se najdou, nikdo nekliká. Počkej, ticho, fakt. Ty to kliknu, pět seřit. To se nepele. Potřebuji odpověď, anebo dávám druhému týmu. Tři, počkej. Dva, jedna. Druhý tým. Kolik máme? Já vím, 6450. Je to hodně blízko, ale bylo to 7450. Takže jsem blíž, kolik jsme blíž? Řekl 400. A jsme blíž, protože řekl 650. To pak máme nůžky, dáme nůžky. Dáme nůžky, papír, teď. Tým Inflaterů je skoro neporazitelný na kámenušky papír. Otázka číslo 18. Hoďo, jednou na to klikni dřív, kámo, jednou. Dávám šanci. V které kolekci se nachází skin Dragon Lord?
Ale byl tam právě Fire Serpent. Je to správně, AK-40. Pane, jsem to nevěděl, tohle jsem duel a nijak nám se to z něj nevěděl. Poslední duel, který dneska uvidíte, je mezi Dittorem. Jej to přejdě vždycká, ale zase dopředu podívej. Lipem, tahle otázka rozhodne o všem, dámy a pánové. Teď si můžete právě vsadit dole v komentářích, napište, který tým to může vyhrát, jestli tým influencerů, nebo tým CSKařů. Kolik peněz dostanete za plentnutí bomby? Byl to Lipomeister. 1 800 600 800 nebo 600 4 5 600 To je špatně. A i to je špatně dokonce. A je to 300 a je vyrovnáno, dámy a pánové. Po 20 otázkách tady máme neskutečnou revizi. 600 kámo. Vítání comeback od týmu Counter Strike hráčů. Ale to 10 celý největší kvíz Counter Strike 2 v České republice se rozhodne na jedným kámenu šku papír. Zvolte si kapitána, vy si zvolte kapitána a ten rozhodne o všem. Dáme best of 3, ať se sranda. Ne. Raz, dva, tři, teď. 1-0 Pojď. Raz, dva, tři, teď. Je to 2-0 Jdeme na to. Je to 2-1 dámy a pánové. Chcete jít někdo? Dámy a pánové, střed pak vízu stává největší hra kámenušky papír v České republice. Jde o všechno. Jedni nůžky, stříhaj papír a to je konec tohle videa. Gratulujeme celému hráčů. Prosím vás, podejte si a my se to vyklikal. A on se to vyklikal. Pokud se vám líbil Richie v roli moderátora, nasypte to do komentářů a taky poděkujte tady všem klukům za účast v tomto videu. Bylo to super, mějte se krásně a čus.